Ahoj, já jsem Evča. A já jsem Alča. Společně s Verunkou jdeme na Rohatec. Na výlet, který si uděláme a potom půjdeme domů zase a dáme si dobrý oběd. Od babičky. A potom došek nějaká ještě další túra. Tak zatím. No, zatím. Ahoj. Jsme po téhletý cestě a jenom jestli to bude vidět, já to přiblížím, zkusím to přiblížit. Tak tamhle je Hasenburg. Na ten jsem taky chtěla jít. Bohužel nezbyl čas, takže jdeme touhle cestou a jdeme jenom na Rohatec. Tak zatím na kopci. Ahoj. Tak my jdeme dál. Tamhle už jsou holky. A tady už jdeme takhle touhletou krásnou cestou, můžeme se vidět, nahoru na Rohatec. Obecný. A tamhle za chvilku budeme. Tamhle zkusíme vylézt. A jestli se podíváte, tak ten na oblaze není jeden mráček, jenom nevím, jestli vidíte, tak tam je měsíc. To je všechno. A my pokračujeme dál. Musíme to prostě ujít. Tak čus. Když jsme umřeli. Ne, ještě ne. Holky se hádají a my jdeme dál. A my za sebou tohleto křoví, jo. Mohli jsme jít úplně v pohodě tudy, ale my jsme si vybrali tuhle krásnou cestu. Tak pokračujeme dál po této úžasné cestě, která vůbec ani není vidět. Verča říká, že už je to jenom půl kiláku. Evčka teda hudruje, že jí to pořádně štve. Ale já říkám už jenom naštěstí půl kiláku. A to mě něco hodila. A dostala se vidět, teď jsem spadla do díry, au. No, tak to je super cesta, Veru. Hádka pokračuje dál, Evička se stěžuje, ta cesta byla prý úplně příšerná. A jako, jestli chceš něco vidět, tak asi něco musíš podstoupit, jo. Takže jako já se s tím nějak moc nehádám. A jsme skoro nahoře. A jako nevím, jestli to tak vyplatilo, ale tady už je pěkný výhled. A my vylezeme až tamhle, protože já chci ještě vidět víc. Zasahala jsem už od tety. Došli jsme sem docela rychle, bych řekla. A budu ráda, když to budete odebírat můj kanál, protože vám aspoň neuniknou takovýhle videa. Tak se uvidíme u příštího videa a zase čusky. Ahoj!